Nemusíš jako. No dobře. Ne, ještě ne. Zajímavý. Co to je? Jak to smětí? Já bych chtěla poděkovat dětem
protože jste byli opravdu moc šikovné a všechno se vám to krásně povedlo. Chtěla bych poděkovat paním učitelkám ze školky, ze školy, které měly opravdu hodně práce s nacvičováním, ale já myslím, že výsledek stál za to. Také děkujeme paní Martině Obrusníkové, která nám napekla výborné lístkové, ještě si dejte, než odejdete. A doufám, že se vám tady u nás dnešní odpoledne líbilo a že se brzy setkáme na nějaké podobné akci. A děti ještě mají pro vás, rodiče, dárečky, tak vám je teď rozdají. Tak děkujeme a mějte se krásně.